Hello, my friends, vidíte u dalšího videa dnes Ghost of Tale, což je hra, která mě zaujala už na první pohled, protože vypadá opravdu velice zajímavě momentálně v Early Accessu, protože jak vidíte, je to build 1.4.9, takže to není nějaká úplná Early Alpha nebo něco. Podle vývojářů, teda vývojáře, protože 90% všeho, co v té hře uvidíte, děláno jedním člověkem, což je něco absolutně neuvěřitelného. Tak říkají, že všechny herní mechanismy jsou prakticky skoro dokončené, ale bude se spíše zvětšovat svět a questy a tak podobně. Protože tohle je akční RPG, které je založené především na stealthu, protože v něm není žádný přímý soubojový systém, což je podle mě velmi zajímavé. Ale co ještě zajímavější je prostě to, jak to celé vypadá, což vidíme už za chvíli. Takže dáme start new game, už jsem si teda začátek prošel, abych nebyl tak úplně naprosto zmatený, takže začátek vám můžu tak trochu ukázat a uvidíte, že ta hra je opravdu velice zajímavá. Tady vidím asi cutscenu, kterou přeskočíme, protože není tak podstatná. Podstatné je, že tohle jsme my. To je tak nejrostlivější hlavní postava v RPG, kterou jsem v životě viděl. Ale tohle jsme my. Hele, ta krásná malá myš, můžeme si vzít naši krásnou růži. Ano, tady je spoustu dalších věcí. Můžeme svírat kytky pro Meru, což je naše krásná manželka, kterou jsme jaksi ztratili, protože jsme ve vězení. Ve vězení, které je ovládáno krysami, což jsou samozřejmě velcí nepřátelé myší. Takže jsme v naší krásné malé cele a na první pohled tady to nemůžeme moc dělat. Můžeme běhat, můžeme skákat a můžeme potom ještě dělat spoustu věcí, které teď nemůžeme, protože máme žádné předměty. Ale že se můžeme přesunout také do stealth režimu, který je velice podstatný, taky můžeme rychle běhat po čtyřech. Což tam samozřejmě ubírá nahoře vlevo, vidíte, na naší staminu, což je samozřejmě velice špatné. Takže můžeme si nazbírat samozřejmě spoustu věcí, protože je to RPG a v RPG základní prvek celého RPG, každého RPG je sebrat toho, co nejvíc to jde. Tady nic není, tady nic taky není. Ale pokud se jdeme do inventáře, vidíme, že máme držák na svíčku, bez svíčky, což tam tady docela k ničemu. A pak také máme, že můžeme spát ohně. Pak máme oblečení, které je velice podstatné. Máme základní menstrual hood a menstrual robe belt. Máme tady jídlo, které můžeme jíst, aby se zvýšili zdraví samozřejmě, což víte tamhle. Samozřejmě se zdravím také staminu, které, protože obě věci jsou na jednom tom, ano, na jedné liště. Máme tady knížky, které si můžeme číst, kdybyste náhodou chtěli. Tohle je první knížka, což je knížka kostýmů, protože v té hře může sbírat spoustu různých kostýmů. Mám tady piráta, máme tady zloděje, co jsem viděl, a určitě tady bude ještě mnohem víc. Takže tohle je naše základní kostým, protože ono je tady taky trochu world building, také tak budování světa. A myši v tomto světě jsou vlastně rozdělovány podle toho, jaké nosí hlavně čepice, což je podle mě zajímavé. Máme tady také knížku, kde se chtěl jako zaspívat. Pak tady máme, ano, knížku Mary. Tak tady máme, jo, vidím, že tady máme další různé věci, takže tady máme naší loot. No, prostě máme tady náš hudební nástroj, nevím přesně, jak se tomu to hudební nástroj říká. Pak tady máme malou postečku našeho malého syna. A pak tady máme krásnou červenou růži. A pak tady máme klíče, teda měli by se, kdyby se nějaké měli. Questy a informace o tomhletom světě. Takže, musím se samozřejmě dostat z této krásné cely. Možná je krásná, ale my se s ní samozřejmě chceme dostat, protože naším úkolem je odejít z toho vězení. Takže sebereme tento chleba a pozor, pod chlebem se nachází záhadná zpráva. Máme ho někoho najít, máme zakryt naše stopy a pohybovat se nevidění. S. Tajemný S, který nám tady nechal klíč od naší cely. Jak příhodné, že? Takže nyní můžeme odemknout dveře od této cely. Ale jak vidíme, za nimi se nachází další dveře, protože jsme velice dobře chráněni. Tak tady máme manifest, jmenujeme se Tylo, jsme Minstrel a Acts of Sedition. Takže, jak vidíme, máme tady dveře, které jsou samozřejmě zamčené. A když se pokusíme otevřít, tím, že jsou zamčené, a to přivolá strážce. A právě teď přichází na řadu ten stealth prvek. Takže před strážce se můžete skrývat v různých jiných prostředích, jak vidíte, začnout RT. A Anta se to hraje na klávesnici, ale prý doporučí ovladač, takže radši hrajeme na ovladači. Takže my se schováme do této krásné truhly. A když se do ní schováme, tak tenhle ten hlíč, který můžeme vidět zde, jak přichází, bude samozřejmě naprosto zmatený a neví, co se právě stalo. Ale protože je to krysa a všechny krysy jsou hloupé, tak nechá ty dveře otevřené, jak se za chvilku přesvědčíme. Ano, nechá nám otevřené dveře. Ano, krysy jsou opravdu velice hloupé. Takže můžeme nyní vylézt, můžeme si tu dvenu proskoumat, protože se v něm nachází další jiný ten. Jiná čepice, kterou si můžeme vzít, což nám zvýší něco, nevím co. Nějaký atribut určitě, zvýší nám to regeneraci stamina, což je určitě dobré. A nyní vypadáme takhle, což je absolutně pev. Ty je tak roztomilá postat, jak neuvěřitelné.
A když ho necháte chvilku stát, tak bude dělat různé věci, bude si hrát s Osasem, bude se škrábat na zadku za chvíli, ano, a přes spoustu věcí. OK, ne, nejsme ale o toho, tady jsme od toho jít dál, takže tenhle hlídač potom, ano, můžeme sprintovat, já vím. Tenhle hlídač potom tamhle usne, což je pro nás velice příhodné, můžeme ty dveře taky zavřít, kdybychom jako chtěli zamaskovat naše stopy. Což chtěl abychom zamaskovali naše stopy, takže zavřu tady ty dveře. Já bych možná měl zavřít asi i tady ty dveře. Jde to vůbec zavřít? Jde, takže ano, zamaskujeme všechny naše stopy, takže zavřeme tohle. Takhle zrovna ne. Tohle zrovna není dobrá taktika. Můj drahý Tile, takhle je zavřeme. Tak, zakryjeme všechny naše stopy. Takže, sebereme si jabko, protože proč ne, že? Čím více zdraví, tím lépe. Já zatím nic jako zdraví neubral, tady si můžeme sebrat grain, takže si můžeme sebrat, všechno si můžeme sebrat, je to RPG, může všechno sbírat, čím víc věcí budeme mít, tím lépe, můžeme si vzít tyčku. Tyčka je určitě velice, velice dobrá, protože za její pomocí můžete odlákat nepřátele někam jinam. Pak tady máme také lahve. Z lahve můžete dokonce nepřátelé omračit, když si jim trefíte do hlavy, což je velice složité, abych řekl pravdu. No začínám omračit, protože absolutně nemyslel omračit, mířit. Ale samozřejmě překvapí lucernou, můžete svítit si na cestu. Kdo by to byl čekal, že? Tady ty veře s nimi nejde nic dělat, takže předpokládám, že to bude něco, co bude pozdějiš ve hře. Ale co určitě jde dělat, je otevřít tyhle dveře. Za nimi se nachází ta krásná žába, starý pirát. What do you think you're doing, Bowser? Watching it myself and what? Do you know who I am? Because I have no idea. Ano, nevíme, kdo je, ale je to Geralt Red Whiskers. Tak. Ano, spoustu věcí. Nepřišel jsem ti okrást. Potřebuju pomoc, můžeme si zažádat o pomoc. A když najdu klíče k tvým řetězům, můžu tě vypustit ven na svobodu. Svobodu, perfektně, jsem svobodný. To, že jsem svobodný, je to, co mě sem dostalo. A to pirátství, ano. A na konci chodby, nevím teda, jak víš, že spí. Je spící strážce. Potřebuju, abys ho to stranglem svázal. Proč? Protože mě nazval pirátem. To je strašné. A nejsi pirát? Jo, a jsem na to pyšný, ale řekl to tak, jako by to bylo pirátství, ale jako by to byl zločin. Ale není to zločin? Jo, a já se to nesedím, tak proč mi chceš, abych se zabil? Protože mě nazval pirátem. Logika. Da, logika. Ano, ano, nejsem vrah, takže stačí, když sebereme lahev Rodgutu, což je, jak si můžeme tady přesvědčit, je to jakýsi alkohol. A z čeho je také udělaný, se dozvíte prostě. Spoustu věcí si můžete tady dozvíte, více hub, potřebujeme více hub, takže naším úkolem je teď sebrat tu lahev a přinést ji zpátky tomuto pirátovi, této pirátské žábě. Takže jdeme na to, tamhle ho vidíte. A teď mi mám učukat, tak funguje přímo tento stealth systém, takže ano, můžeme se pomalu pohybovat. A jak vidíte, tamhle ten kosoštverec, ten je velice podstatný, protože ten právě ukazuje, jak moc jsme nápadní. Takže když půjdeme, tak vidíte, že se začne zvyšet, když se zastavíme, tak zase půjde dolů, když se pohybuje pohybovat rychle, tak samozřejmě to půjde rychlejší mnohem rychlejší, takže určitě lepší se hezky pohybovat. Tamhle vidíte tu láhev, kterou potřebujeme, přesně tady tu. To, že je žlutá, znamená, že je podstatná pro další postup ve hře. Já si tady nazbírám ještě tady tu flašku, protože, jak už jsem předtím říkal, flašky jsou velice dobré na omračování nepřátel, pokud si jim trefíte do hlavy a nemají na sobě helmu, což je celkem dost obtížné, abych řekl pravdu. Ale určitě to nějak jde. Takže tady potom nepřišel jsem, jestli vůbec jako tam něco dělat. Tady jsem nějak nepřišel na něco, co by se tam dalo dělat, ale třeba jsem jenom nenašel ty správné věci. Takže nic se můžeme rozeběhnout, protože už jsme dost daleko. Přineseme tady tomu pirátovi zpátky jeho láhev, za kterou bude určitě velice, velice šťastný. Pace Lemes, co znamená tento svět? Nemám ponětí. Nevím, co za tě bys mohl. Co potřebuješ? Tady. Výborně. A on ji hodil přes celou místnost, takže se rozbila o zeď. Což je tam prostě perfektní, takže už nebude chrápat, protože vždycky, když se opět tak chrápe. No nic, můžeme jít. Ano, máme dávat pozor, aby nám dveře nepřeskřípli ocásek. Takže, tohle to byl vedlejší quest, který jsme nemuseli dělat, ale abych vám tak nějak předvedl, že tady v té hře jsou vedlejší questy, tak jsem ho prostě udělal. Protože myslím, že je velice zajímavý. Takže, my se není potřebujeme dostat samozřejmě dále, potřebujeme se dostat dále v tomhle vězení. Takže se krásně proplížíme kolem.
Velice krásně. Říkám, tahle hra nemá žádný soubojový systém, takže pokud zjistí, pokud na vás strážci přijde, tak se musíte dávat velký pozor, musíte se snažit jim utéct, buď to nebo se snažit jim hodit flašku do hlavy, což je poměrně dost těžké. Jak vidíte, on má u sebe klíč, který potřebujeme, protože tam dveře jsou samozřejmě zamčené, takže my se k němu takhle hezky připlížíme a sebereme mu klíč ke křičícím dveřím. Tak, jako hezky pomalu a opatrně se odcapkáme pryč. Tak aby nás nepředstavujeme si tady houby. A ok, nevím třeba přesně k čemu brouci jsou, pravděpodobně možná ke tvoření něčeho, nebo se dají jíst, pomeň, já se s vámi podívám, food, dají se jíst očividně, přidávají otazník, to je velice zajímavé, jenomže já mám momentálně plné zdraví, takže to absolutně nepotřebuju. Docela mě fascinuje, jak tohoto ten strach se neslyšel, ale je mi to úplně jedno, takže, já, nedostali jsme se pryč, ale ne tak docela, protože pokračujeme dál, a jak vidíte, teď budeme sem a pozor, dáme pánové, vidíte, hned po nás někdo jde, takže schováme do této bedny. Ano, to je takové velké překvapení, vůbec jsem to nečekal, že tam někdo je. Vůbec jsem to už nezakoncinál, takže jak vidíte, tak počkáme, až projde, pak vyskočíme ven. A hezky opět mu utečeme velice opatrně. Musím si dát pozor, protože on se za chvilku otočí, což by nebylo vůbec dobré. Takže teď půjdeme sem, zatáhneme tady za ty dveře a schováme se tady za roh. Což bude absolutně perfektně, tady se hezky počkáme, protože už jde zpátky, slyšíme jeho kroky. Nebo neslyšíme, slyšíme jeho kroky, už jsem myslel, že nejde. Ale jistě, že tam ho vidíme. Takže teď proskoumáme tady tu místnost, protože samozřejmě se tady mohou nacházet velké poklady. Jako třeba další část pirátského, ne, vlastně to je první část, vlastně to je první část pirátského outfitu. Tady vidíme, jak by se vypadal jako pirát, tohle to všechno musíme sebrat. A také... A také hnízdo s vosama, které nás poškodilo, teda poškodilo, ubral nám to zdraví. Vlastně minule se neproskoumal, takže si vůbec něco se stane, ale očividně některé itemy vás můžou momentálně dokonce i zranit, takže ne, nebudeme, možná na to něco potřebujeme. OK, on nás možná trochu zahledl, ale jenom málo. Možná potřebujeme něco sebrat ještě dalšího, nebo možná vám, když se nalákali toho strážce sem a potom vypustili na něj vosy, tak by se mu něco stalo, možná, kdo ví. Nic. A další tyčka, perfektní, čím tyček, tím lépe. A tady se nachází taky něco? Potřebujeme klíč. A myslím, že tady, já myslím, že jsem se do toho nějak dostal, myslím, že tady ten klíč někde je. Moment, já si nejdřív vezmu tohleto. Pojďte se, jak jsme úžasní. Tak, čím víc jsme oblečení, tím lépe. Hoď na, pojď nahoru. To nebylo vůbec dobré, to jsme málo byli odhalení, ale jenom málem. Tak, tady? Ne, tak kde? Já vím, že ten klíč někde byl, možná v nějaký šuplíku byl, myslím. To si dobře pamatuju. No tak, když na druhou stranu. Já říkám, 90% té hry dělal jeden člověk, což je podle mě něco neuvěřitelného. Už jde, tak. Říkám, je to celé takové alfa beta verzi, takže to ještě není úplně dokonalé, občas se tady objevují takové chyby. Ale to všechno můžeme od alfa verzi samozřejmě čekat. Tam se jaksi nedostanem. Možná dostaneme se tam, vyhle sem. Tam dostaneme. Lahev, výborně. Že se vrátíme tohle. Tady v tom šuplíku? Jo, tady je. Takže máme klíč k téhleté skřínce. Do ní můžeme tady otevřít a dostaneme sklad hud. Takže, momentě, to už máme ale, ne? To už to myslím, že... Měli, že teď máme... Jo, teď máme dvě. Což je docela k ničemu, ale proč ne? Tady vidíme... tam vidím, že můžeme sebrat svíčky. Další, teď mám se vám zpět odhalil. Pojď, vyskoč tam! Ty to dokážeš, já ti vím, že tam malem byl. Tak, šikovnej. Ale je úžasné, že se prostě můžeme sebrat, kolik svíček chceme. Teda ne, můžeme vzít jenom pár svíček. On je opravdu úžasné, že se takhle malý, takže prostě všechno vlastně takové velké, tak je strašně úžasné. A něco, co nezažijete v mnoha hrách, takže pojď zpátky na druhou stranu. A my teď musíme opět najít klíč. Ten klíč k tamtěm dveřím je tamhle, jenomže, protože jsme malinká ta drobná myš, tak tam nedošáhneme, takže si musíme vzít tu stoličku, kterou si takhle vezmeme. Tak. Samozřejmě se poslouchat, aby na nás nepřišel, to je poměrně nepříjemné. A tak už skočíme pro ten klíč, tak se vezmeme ten klíč. A můžeme pokračovat dále. Perfekt, tohle je tak úžasná, tohle má opravdu velmi velký potenciál, takže tady se můžeme vzít více tyček, čím víc tyček, tím lépe. Takže jenom můžeme vzít jenom 5 teda. A zde se může přijít zvarování, že systém na spuštění tohoto padacího mostu je velice citlivý. A potřebujeme spravit. To je pro nás ale velice dobré, protože my můžeme si tuhle tyč a přímo ji potom systému hodit. A protože je velmi citlivý, tak si spustíme zpátky sem tenhle padací most. Což je samozřejmě absolutně dokonalé. Takže tady si můžeme sebrat olej do lucerny naší.
kterou máme někde tady. Nebo že nemáme, vlastně nemáme, protože ona je tady. Tady máme lucernu a také pirátský ten pásek, který si samozřejmě vezmeme, protože budeme vypadat naprosto dokonale. Podívejte se, jak vypadáme skvěle. Viděl jsi někdy lépe vypadající myš? Já ne. Tak. Teďka mám potřeba ty, jestli se budu tady jednu tyčku, abych jich měl co nejvíc. Teď budeme totiž ty tyčky nutně potřebovat. Velmi nutně. Jak se brzy přesvědčíme, protože když teď vejdeme sem, tak zjistíme, že tamhle se skrývá ve temně další stráž, se kterou musíme jaksi odlákat těmito tyčkama. Takže já tu tyčku hodím někam tam. Čímž z něj spustím podezření a já teda proběhnu rychle skrz. Což se mi jaksi nepovedlo, takže vám můžu ukázat další část této hry, což je, a to zůstane, když po vás jdou, takže zásadní pravidlo je, ne, pokud se nebudete zastavovat, dámy a pane, pokud se nebudete zastavovat, tak vás prakticky nemůžou zajít, to je takový Dark Souls styl. Když pokud budete uskakovat, zastavovat se, tak vás nikdy nedostanu, takže se schováme samozřejmě do této truhly, protože tady nás nikdy nenajde. A ono bude jako, co se to děje? Já jsem menší tuším, co se to děje. Ale asi nic, takže půjdu zpátky, což je samozřejmě velká chyba. Protože my teď vylezeme, a protože jsme ho teď odlákali, tak se za ní můžeme vypravit, on je trochu rychlejší, než jsem čekal teda. Tak. A teď můžeme jednoduše projít za ním. Tak. A. Teď už by nás nemusel vidět snad. Možná nás uvidí, ale když se budu, možná když se také narvu ke zdi. No tak prolez, tak, tady nás nevidí, to je velice pozitivní. A no tak neviděl nás. A proč nás neviděl, tak my nyní můžeme, že já si radši vezmu do ruky tu lahev, protože tady možná budeme potřebovat. Tady je to lepší mít také po ruce. Tady můžeme na ní shodit tento sud. Což právě nyní uděláme. Čímž ho omračujeme, nezabijeme ho, v téhle hře se nezabíjí, jsi takový Batman, v téhle hře pouze omračujete, takže sebereme si další klíč, děkuji. Tak klíč použijeme tady, OK, špatné načasování, neuvidíš mě tady, uvidíme tady, to je špatné, uteč, běž, tak výborně, utíkej, tady truhla, totiž tady truhla, to nestihneme, ale to asi nestihneme, možná to stihneme, nestihneme, OK, jak chceš, hoď, perfektní hod, tak. Takže teď můžu proběhnout. Samozřejmě omračování netrvá moc dlouho. Moment, nemáš u sebe taky nějaký klíč? Možná? Máš u sebe nějaký klíč, nebo ne? Očividně ne, takže ti radši uteču. Snad teda. OK, běž. Omráčení netrvá příliš dlouho, takže si musí dát velký pozor na to. OK, kde jsme? Je tady někdo? Můžu zavřít tady, otevřít tady ty dveře. Otevřít tady ty dveře, OK. Otevřít tady ty dveře. A pro jistotu. Jaha, počkejte, kamže musíme jít? Enter a hiding spot, jasně, že by se to určitě potřebujeme se někde schovat, no? To nebude tak těžké, protože se může schovat tady. Tak. A save game. Ukládat si je rozhodně dobré v téhle hře, dokonce i hra i na začátku říká ukládat brzy a ukládat často, což je prý staré myší přísloví. Velice dobré přísloví, řekl pro velice pravdivé přísloví. A co pak to tady máme? Máme tady knihu, kterou si můžeme vzít. Tady už jsem, to je mimochodem, dál už jsem nebyl. Tady už opravdu jsme v místě, kde jsem vůbec ne. Moment, on někdo jde. Asi? 100%. Schovej se radši. Že nevím, kde je. To byl ten strašný, kterou jsme omráčili, už se probral. Takže teď po nás asi půjde. Tak nevím, kde je. Nevím, jak daleko chodí. Jestli chodí až tam do toho rohu nebo ne. Ale protože tady jsme docela v bezpečí. Snad teda. Nic. OK. Slyším nějakého kováře. Máme mapu vězení. Perfektně, že jsme tady. A tamhle máme toho, to jsme byli předtím, tam je ta žába, ten žabý pirát. Fate card. Máme jakousi kartu osudu. Myslím, co je. Ale dobře. Spaní pravděpodobně, já jsem ani neskoušel vůbec spát v téhle hře. Možná pravděpodobně, pokud je ta hra jako většina jiných, tak spaní vám do... máme klíč k těm, ke kanálu, což není možná úplně super, ale možná to bude muset jít, moment, tady jsou nějaké další klíče, může vzít? Moment. Já jsem jako slyšel, kde seš? Někde tady poblíž, ale někde přímo u nás, což je dobře. Můžu je vzít? Něco tam můžu vzít, něco jsem sebral, vzal jsem další krásnou tu knihu. Ano, mám už naplněnou tu, moment, seber tohleto. Čím mě zajímá, jestli můžu
Polož to, proč nemůžu najít... Moment, to je fajn. Tak, výborně, děkuju. A... Výborně, jail master key, takže asi jako můžu se otevírat úplně všechny dveře v celých vězeních. To bude dost dobré, takže teď se asi můžeme třeba i vrátit úplně zpátky a prosím tam ty dveře, ale to dělat nebudu, protože to je docela daleko a přes spoustu strážců, což se mi vůbec nelíbí. Myslím, kde je tam ten. Tamhle, už jde. Takže asi půjdu sem. Jsme venku, dámy a pánové. Jsme venku. Pojď se, jak je to tady nad. To je tahle hra, tak úžasné. To je tak úžasný systém. Mně se tady se strašně líbí, že se mi líbí. To je ten celý ten grafické zpracování, protože to je naprosto úžasné. Mrkev, seber mrkev. Výborně. Dobrý den, drahý. Oladames. To můžeš se mnou? Yeah. Nezavoláš strážce? Neplánoval jsem to. Může pro to něco udělat? Jak to myslíš? Vypadá to, že jsi ztracený, ale náš odpovědi. Za pár florinů ti můžu říct věc nebo dvě. Takže florin se samozřejmě překvapivě. To oficiální měna v těchto provinciích, v těchto krysích provinciích. Tak se ptej. Hledám moji ženu, Meru. Neviděl jsi? Co trochu má. Trochu krátký, musíš. Já potřebuju. Takže nem peníze. Tady na nich dám sebrat, ale to je jedno. Takže, nedlouho začneme, 22 minut, já myslím, že tohle už je docela rozbrá délka pro tohleto video, takže každopádně, dámy a pánové, tohleto je, já bych se zapomněl jméno té hry, taktické, dámy a pánové, Ghost of Tale, tohleto je Ghost of Tale, dámy a pánové, absolutně úžasná hra, pokud máte se třeba o další video, kdybyste třeba pokračovali tady odsuď, já samozřejmě to musím, ne, bych samozřejmě musel najít hiding spot, můžu schovat do toho sudu, můžu, takže, takže to tady uložím, dáme vidíte dalšího strážce, který po nás půjde, takže, můžeme uložit hru, a pokud máte zájem, aby se pokračovali, téhleté hře dál, téhleté také alfa verzi, tak určitě napište do komentářů, dámy a pánové, a já bych sem prosím, že se vyjavím svůj gameplay videa. No, ne, já myslel, že jsem ti už dal jasně najevo, že s tebou nechci být společného, takže prosím, já už teď nemám ale světlo, takže něco se stejkon stane, jako tady je světlo, jenom jestli teďkon zase světlo. Ona za mnou jde, ona za mnou jde, ona za mnou jde, já tě nechci. Co se stane, když mě sebere, opomně mě demoluje? Stáhne mě pod vodu, roztrhá mě na kusy, dáme pusu, nebo všechno dohromady.